Nazdar, mám pro vás novinky. A ne? Není to geniální nápad nechat se ostříhat uprostřed natáčení videa? Už jsem zase ztratil šroubovák. Ani tohle to není? Je to jako dost podstatná přestavba toho mýho systému a to v tom smyslu, že jsem část té řídící elektroniky přesunul z garáže do kotelny. Jeden z mých nejlepších nápadů. No takže začneme a podíváme se, co jsem to tady provedl. Vítejte u mě v kotelně. Zvuk jak v sudu, hele, to si užijete. Ale zatímco jsem nevydával žádný videa, tak jsem trošičku pracoval, jo, musel jsem tady uklidit. A začal jsem předělávat ty svoje dráty, aby to taky trošičku k něčemu vypadalo. A část toho řídícího systému jsem přesunul do kotelny, abych mohl líp řídit boiler. A teďka to mám připojený tak na půl a ještě to všecko nefunguje. Včera jsem na tom docela zamakal a dneska se chystám na to, že připojím boiler tak, abych s ním mohl vytěžovat měnič, protože měnič prakticky tady kromě kotle, tak nenapájí vůbec nic, jo. Dneska to přepojím, abych přebytečnou elektriku z měniče, kterou plynový kotel nepotřebuje, tak abych ji posílal do boileru. Takže budu mít boiler napájený ze dvou stran. Jedna část bude napájená přímo stejnosměrně a jedna část bude napájená střídavě, aby v tom byl pořádek. Postup práce je odpojit třífázovou topnou spirálu a tady z té zásuvky, ve které je noční proud, tak to odpojím a připojím to celé tadyhle na zásuvku od měniče, respektive na přívod od měniče. Já tady nechci přepínat vstupy, abych to přes den měl připojený na měnič a přes noc to měl připojený přímo na síť na 230 z nočního proudu. To je docela nesmysl. Tohle přepínání mě v pohodě zajistí přímo ten měnič. On samozřejmě, když nemá sluníčko, tak jede ze sítě. Takže já si ten signál z nočního proudu tady zavedu do relátka, abych mohl řídit příkon toho boileru. No, na to vytěžování budu mít připojený z té třífázové spirály, budu mít připojený dvě spirály v sérii. To znamená, že to bude mít za normálních okolností v tom režimu vytěžování příkon 250 W. A v případě, že bude noční proud, tak se mi to přepne na 500 W, protože vím, že když je noční proud, tak mě samozřejmě měnič nejede z baterek a nemusím řešit to, jestli přetěžuju baterky, soláry nebo něco takového. Bude to udělané tak, že na vytěžování elektriky ze soláru, z měniče, tam je maximální trvalý výkon asi 500 W. Já si z toho 250 W vemu, budu je posílat do boileru v případě, že bude dostatečný sluneční svit, takže mi tam ještě bude zbývat nějaká kapacita. Řídící systém mi samozřejmě těch 250 W zátěže připne pouze v případě, že vím, že mám dostatek výkonu ze soláru, tak abych si zbytečně necykloval baterky. Jo. 500 W tam nemá dávat smysl, protože to by sežralo vlastně všechnu elektriku, kterou mi ty soláry pro ten měnič vyrobí. Tam by bylo obrovský riziko toho, že budu ty baterky mikrocyklovat, takže na to kašlu. A na 500 W to přepnu pouze v případě, že vím, že není sluníčko a že vím, že jedu ze sítě, to znamená běží noční proud. Z těch dvou spirál topných v sérii, které tady budu mít, tak to relé mě při nočním proudu jednu z nich přemostí a ta druhá pojede na 500 W. Hele, je to krásně jednoduchý. Zkusím to nadrátovat a uvidím, co to udělá. No. Včera jsem na tom děsně makal, abych vám něco předvedl a dal jsem si tam blbý relé. Jo. No, takže takhle to vypadá, když si někam namontuješ relé se svařenýma kontaktama, pak se musíš sebrat a jet do oby a koupit si relé, který bude fungovat. Takže, znovu pár. Jsem zase ztratil šroubovák.
Přívod změniče, ten teďka neběží, ale to znamená, že je to připojený přímo na síť ze zásuvky. Tohle je zásuvka, která je připojená paralelně s boilerem. Tady je boiler, teďka je vypnutý. Tady je jistič pro kotel. Tady to máme natažený. To znamená, když běží měnič, tak to potom tomhle drátě napájí semhle boiler, semhle kotel. Tak, co dál? Dál tady mám tenhle ten řídící modul, který je v podstatě jenom vstupy a výstupy. Tady mám měření spodní teploty boileru, horní teplota boileru a tady je potom měření napětí, což teďka momentálně měří jenom napětí na solárech. Jo? Napětí na solárech je tady tím děličem, to nechceš vidět. A tadyhle je to důležitý, to vytěžování. Jo? Tady mám připojený relé, který mi připojuje 250 W zátěže v případě vytěžování, to je teďka vypnutý. Tady je vstup, který mi říká, že je sepnutý tohle relé. Jo? To relé je sepnutý v případě, že je sepnutý termostat, tady v boileru, a v případě, že je zapnutý noční proud, to znamená elektrika jde odsaď, tak se mi sepne relé. To znamená, tohle to mi indikuje, že jedu jakoby v nočním režimu, a napájím boiler ze sítě. To je teďka vypnutý, takže už co jsem to udělal. Aha, už to vidím, hezký. No, dobrý. Tadyhle mám připojený přívod fáze, mám tady nulák, na nulák je připojený jedna spirála, tady jsou připojený obě spirály na jednou, to je prostředek, a tady je konec, co znamená, když to napájím odsaď, tak je to 250 W. Když to napájím odsaď, tak je to 500 W a vidí, že je to spínaný relátkem. Docela jednoduchý systém, který mě teda zajišťuje, že v noci mi to běží na 500 W příkonu, což znamená asi 4 kWh ze sítě. Plus mám možnost tím boilerem vytěžovat měnič tak, abych zbytečně neplácel elektrikou, kterou mě vyrobili soláry do baterek. No, to je všechno. Krásně jednoduchý. Ale slyšíš ten hukot? Slyšíš to? Tak to běží všechny spirály najednou. Konečně se mi povedlo dát dohromady vytěžování.